Milí Čáslaváci i všichni ostatní, kteří sledujete toto video. Další úvaze na téma Myslíme na druhé bych dal tentokrát dovětek i na ty, kteří nám škodí. Nemám roušku, ale nehrozí, že bych ohrožoval druhé. Jsem sám na zahradě a jako bývalý aktivní sportovec bych to, že nemám roušku, mohl vysvětlit stylem sportovců asi takto. Tak určitě. Rouška je dobrá věc, ale trochu se v ní dusím a to, o čem chci mluvit, bych rozdýchával jen stěží. O co jde? Jako starosta Čáslavy stojím v čele týmu lidí, kteří skoro dva roky usilují o zjednání nápravy v odpadovém hospodářství, konkrétně s placením poplatků za odpady. V listopadu loňského roku jsme po mnohaměsíčním kolektivním úsilí podali krajskému úřadu Středočeského kraje několik stovek návrhů na doměření poplatku původcům odpadu za 3 roky zpětně. Za téměř 6 měsíců úřad vydal 9 rozhodnutí a rozhodl o doměření více jak 150 milionů korun, které by měli původci odpadu zaplatit do městské kasy. Je to málo nebo hodně? Je to úspěch nebo neúspěch? Žádné rozhodnutí zatím není pravomocné. Je to zhruba čtvrtina částky, kterou jsme spočítali, že by nám měla náležet za roky 2016 až 2018. Krajský úřad zahájil více jak 300 řízení s původci odpadu a, jak jsem řekl, za těch 6 měsíců vydal zatím 9 rozhodnutí. To opravdu není moc, ale i díky za ně, samozřejmě. Nesmírnou mravenčí prací celého našeho týmu jsme získali naději, že stejný názor na problematiku evidence odpadů, která je zásadní pro vyměření vybírání poplatků, má s námi nejen Česká inspekce životního prostředí, krajský úřad Středočeského kraje, ale i Ministerstvo životního prostředí a dokonce i Městský soud v Praze jako správní soud, který rozhodoval o žalobě podané společnosti AVEM proti rozhodnutí Ministerstva životního prostředí, jimž toto odmítlo odvolání společnosti proti uložené pokutě za evidenci odpadů. Jdeme správným směrem, říkáme si, i když cíl není za rohem a současná doba s propadem ekonomiky je pro naše návrhy snad tím nejhorším možným obdobím. Jdeme správným směrem i s našimi kolegy v dalších městech. Tímto zdravím kolegu z Benátek nad Jezerou, starostu pana Bendla, a do Hořovic zdravím zejména opoziční zastupitele paní Weberkovou a Karbana, s nimi jsme dlouhodobě na jedné lodi. Když mi představitel největšího původce odpadů, kterému bylo doměřeno na poplacích za odpady přes 128 milionů korun za rok 2018, na tiskové konferenci plamenně sděloval, že si pravidelnost si cestu najde a až se tak stane, takže mi bude předložen účet za poškozování dobrého jména jeho firmy, řekl jsem si, kde ten pán bere tu jistotu, své přesvědčení. Možná začínám tušit. Nemusí to jít cestou přezkumu našich návrhů ve správním či soudním řízení, což by pro odpadáře nemuselo dobře dopadnout, alespoň v soudě podle dosavadních stanovisek kompetentních orgánů. Vyřešit by se to ale mohlo jakoby mávnutím proutku rozhodnutím legislativní cestou v novele zákona o odpadech, který je právě v tyto dny k projednání v poslanecké sněmovně. Když jsem si přečetl 2 pozměňovací návrhy podané výboru pro životní prostředí a v hospodářském výboru, které jsou naprosto stejné, a případné jejich schválení poslaneckou sněmovnou by zmařilo veškeré naše úsilí o nápravu stavu s placením poplatků za odpady, a tak jsem jen nevěřícně zíral. Jaká je jejich podstata? Pokusím se to stručně vysvětlit. Za ukládání odpadů platí jejich původce ze zákona poplatek. Neplatí se jen za odpad,
který provozovatel skládky využije jako takzvané technické zabezpečení skládky na budování skládky. To dělá maximálně 20% celkové roční hmotnosti odpadů uložených na skládku. Ty jsou od poplatků osvobozeny. Pozměňovací návrh navrhuje osvobodit, a to dokonce zpětně od roku 2015, od platby poplatků další odpady, které provozovatel skládky takzvaně využil ke stejnému účelu jako technické zabezpečení skládky. A takových odpadů by mohlo být v případě skládky v Čáslavi až dalších 60%. Šmahem se tak změní poměry a místo toho, aby se za 80% odpadů, které se na skládce likvidují takzvaným odstraňováním, poplatky vybraly, by se uzákonil stav, v němž za takové procento, to znamená za těch 80% odpadů, se poplatky platit nebudou. A nejen to, že za takový odpad se nebudou platit poplatky, dokonce odpadne i povinnost k takovému odpadu tvořit rezervní fond na rekultivaci skládky. Ohledně množství odpadů takto nově navržených osvobození od placení poplatků uvádím údaje, které čerpám z námi prováděných kontrol na skládce v Čáslavi za roky 2016 až 2018 a za těmito údaji si stojím a mohu to doložit. Pozměňovací návrh zákona dává naději provozovateli skládky a původcům odpadu zcela změnit poměry v povinnosti platit poplatky za ukládání odpadu. To si nejspíš poslanci ani nemohou uvědomit, protože v odůvodnění dvou nových odstavců, paragraf 4 a 5, paragrafu 160, nic z toho, co uvádím, samozřejmě není uvedeno a nic takového tam neobsahuje. Možná vás bude zajímat, kdo s takovým pozměňovacím návrhem přichází. Tedy přesněji řečeno, kdo je tím pošťákem, prodlouženou rukou odpadářů, v jejíž prospěch ten návrh jednoznačně je. Kdo přinesl napsaný návrh a odevzdal ho k projednání zákonodárcům? Antonín Staněk. Ano, ten bývalý ministr kultury, co ho přes jeho demisi a návrh premiéra na odvolání tak vehementně měsíce bránil ve funkci prezident, minister, co odvolal ředitel Národní galerie, za což se mu ten současný minister kultury omluvil. Taky podal trestní oznámení na onoho ředitele Národní galerie, aby stíhání v tyto dny policie České republiky po roce šetření odložila. Taky kvůli němu málem padla vláda, kdy z ní ČSSD hrozila odchodem a významní umělci a uznávané osobnosti kultury podepsali prohlášení, v němž sdělili, že se za tohoto ministra kultury stydí. ČSSD je tu 140 let a hájí zejména zájmy sociálně slabších vrstev. Často tu tato slova poslední dobou zazněla. Proč člen této strany, která je mimochodem v našem čáslavském zastupitelstvu nejsilnějším opozičním uskupením, bývalý ministr kultury, u něhož si jen stěží dokážete představit, že je odborníkem na odpadové hospodářství, podává k zákonu odpadek v hospodářském výboru sněmovny pozměňovací návrh, který jednoznačně poškozuje Státní fond životního prostředí a našeho města, nechápu. Státní fond životního prostředí nutně potřebuje finance na boj s dopady klimatických změn. Obcím, v jejich katastrálním území se skládky nacházejí, mají poplatky sloužit jako kompenzace za zátěž, kterou skládky pro občany takových měst přinášejí a samosprávy obcí mohou tyto prostředky využít pro zkvalitnění života svých občanů. A najednou předloží sociální demokrat pozměňovací návrh, jdoucí na ruku potřebám zejména mocných odpadových firem v rukou nejbohatších lidí země či nadnárodních společností. Pravda, nelze si nevšimnout, že k zákonu o odpadech
podal pozměňovací návrh stejného znění ve výboru pro životní prostředí poslanec ODS Jan Zahradník. Ministerstvo životního prostředí, v jehož gesci zákon o odpadech je, s tímto pozměňovacím návrhem nesouhlasí, což jsem rád a doufám, že to vydrží. Nad novou opoziční smlouvou tedy neuvažuji. Působením zájmových skupin jsem si ale naprosto jistý. Znovu se mi vybaví závěrečná scéna z filmu Černí baroni, v níž se ptá Vojinke Falín svého bývalého velitele. Nebylo to celé absurdní a major Terasky odvětí bolo a ako? A povedz se mi, Kefalín, čo vy si představujete pod tím slovom absurdní? Řeknu vám, že já ten pozměňovací návrh a postoj sociálně demokratického poslance za absurdní považuji a myslím si o něm ještě mnohem horší věci. Co mohu udělat já a co činím? Budu objasňovat dopady takového návrhu každému, kdo mě bude ochoten naslouchat. Pro Radiožurnál jsem se již vyjádřil, stanovisko Rady města Čáslavy k novele zákona o odpadech poskytneme tisku ve formě tiskového prohlášení. Oslovím poslance stran, které již dříve vyjádřili pochopení pro situaci ve sféře poplatků za odpady. Mám tím na mysli zejména předsedkyni Výboru pro životní prostředí, paní inženýrku Danu Balcarovou z Pirátů a paní inženýrku Janu Krutákovou ze STANu. Snad jejich kolegyně a kolegové nepodpoří takové zlovolné doplnění zákona o odpadech. Snad bude i dost dalších poslanců, kteří pro takový nesmysl ruku nezvednou. Vše budeme sledovat. Budu věřit a myslet na druhé. Na ty, kteří nám pomáhají, i na ty, kteří nám škodí. Snad bude dost těch prvních. Snad jich bude v poslanecké sněmovně víc jak 100. Sledujme to společně. Přeji krásný večer. Mějte se hezky.